cesty do vesmíru, moderní technologie, ale také nové nemoci a ničivé války. Za posledních 100 let prošel svět ohromným vývojem. Ahoj Neile a Buzzy, ani nemohu popsat, jak pyšní všichni jsme na to, co jste dokázali. Díky tomu, co jste udělali, se nebe stalo součástí lidského světa. Zlomových 100 let lidstva ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.